Zdar lidi, tady Doč a jeho ségra. Ahoj. A dneska vám chceme ukázat kacíře z kazu Roanoke, protože je to jedna z našich teď nejoblíbenějších her. Hru vydávají Rex hry a moc děkujeme za to, že nám ji poskytnuli. A my už jsme si potom jenom dokoupili úplně všechny rozšíření, protože jsme prostě museli a samozřejmě insert, protože tahle hra je skvostná a vřele ji všem doporučujeme. Ze začátku to může být trochu chaotický, že si říkáte, what the fuck, co tady mám dělat a tak, ale později tak pochopíte, že tahle hra je úplně skvělá. Je to vlastně hra, kde se snažíte najít mezi sedmi civilistama, nebo řekněme vesničanama, skrytou čarodějnici. Jeden člověk hraje za lovce, který se ji snaží vystopovat pomocí vlastně různých, jo, je to převážně karetní hra, máte hromadu karet, pomocí vašich karet tak se postupně snaží vystopovat a zjistit, kdo je vlastně ta čarodějnice, no a čarodějnice se snaží vlastně mást toho lovce a různě mu dávat takový falešný stopy, aby to vypadalo, že čarodějnice je někdo jiný, ale ve skutečnosti čarodějnice se připravuje udělat svůj skázonosný rituál a vlastně zlikvidovat celý ostrov. Takže nejdřív vám samozřejmě ukážeme vnitřek krabice, protože my vám ještě chceme ukázat insert od Hermana. Insert od Hermana je samozřejmě naprostá špička a opět se tady hodně poved, takže vám ho ukážeme v celý svý kráse a mezi tím samozřejmě budu mluvit o téhle hře. A hlavně vám chceme asi ukázat rovnou úplně všechny karty, a ať víte vlastně, co je v každý expanzi a jestli třeba nějakou expanzi si koupíte kvůli určitým kartám nebo ne, protože vlastně je tu jedna velká expanze a to je tady kacíř za palisádami. Samozřejmě my to máme v jedné krabici a potom je tu ještě pět asi malých rozšíření plus můžete si pořídit exkluzivní tokeny dřevěn, které jsou moc pěkný. Takže tady už jedeme, pokud máte playmat, tak prostě použijete to, ale jinak tady máte nádherně ilustrované tyhle ty desky, můžeme se podívat vlastně i z druhé strany, jo, kde vlastně ten art je kompletní a můžete ho takhle krásně vidět. No a samozřejmě tu samou desku tak má i lovec. Takže tady si dáváte vy vlastně jako lovec, tak si sem dáváte vlastně různý místa, jako třeba radnici nebo městskou vývězku a další jakový věci. A dospod tak si dáváte pomocníky. Co se týče čarodějnice, ta si tam dává lektvary a pomocníky. Takže to jenom ještě takhle rychle shrnu. No tady máme už samozřejmě manuál na full hru. No a tady už nám pomalu, ale jistě vykukuje insert. Takže z levé strany tak tady můžete vidět, že jsou všechny karty, které tam vlastně můžete narvat, což je super. No a z pravé strany tam jsou ještě další části této hry, takže ukážeme vám ještě tady ty cheat sheety pro čarodějnici. Koukneme se i z druhé strany, jestli tam něco je, není. Takže vlastně z téhle strany vidíte všechny věci, co může dělat čarodějnice. No a potom tady máme samozřejmě všechny věci, co může dělat lovec. Jo, všechny vaše ability a tak. No, potom tady máme samozřejmě ještě tuhletu část, kam vlastně čarodějnice dává prokletí. No a to je skoro všechno z kartonových dílů, protože tady máme ještě vlastně díly na vesničany. Takže my tady máme vlastně takhle rozdělaný ten ostrov. Dáme si to jakoby vedle sebe a tam si vyskládáme všechny vesničany, které vám za chvíli ukážeme a postupně zjišťujeme, kdo je zloun a kdo není. No a tady už je ten insert, který je naprosto skvostný. Zase musíme říct, že inserty od Hermana tak jsou fakt masakr. Jo, moc se nám líbí. Hlavně se nám líbí i ten art, co tam udělal, takže jak vidíte, mistička pro lovce, tak je naprosto luxusní. Můžeme se na ní rovnou podívat, jestli se to sekře podaří nějak inteligentně vyndat. No a tady máme vlastně mističku pro lovce, kde už jsou ty žetony a vlastně tokeny z celé té hry. Mám pocit, že to jde vyndat i takhle jakoby nahoru, že to jde prostě otevřít, jo, mělo by to být úplně bez problému. Tak a tady vidíte, že už máme prostě žetony stop, žetony důkazů a jsou luxusní. Pokud si pořizujete tuhle tu hru a myslíte to s ní vážně,
doporučujeme, pořiďte si tyhle ty dřevěné žetony, protože to je úplně jak z jiného světa, jo. Tyhle ty žetony jsou skvělý, jo, sice jasně něco stojí, ale pokud tuhle tu hru chcete mít kompletní, doporučujeme ty dřevěné žetonky, protože jsou mnohem, mnohem lepší než ty, co tam byly předtím. Samozřejmě i počítadlo se tu vejde bez problému, no a tady vlastně máte všechno najednou, což je super, jo. Tak, teď tu máme samozřejmě i na čarodějnici a ten se nám samozřejmě taky hrozně líbí, protože uvidíme, jestli se tam dostaneme, možná budeme muset vytáhnout tady jeden boxík a máme čarodějnici. No a tam samozřejmě všechno, co potřebujete pro čarodějnici, můžete narvat do tohle boxíku, takže vždycky to jenom jako vytáhnete a rovnou můžete hrát. Jo, zase dřevěný žetony, maximální luxus, jo, můžeme se podívat tady na vliv. To je tato pacička a potom, teď si nejsem jistý, já hraju výhradně za lovce, co je vlastně tohleto, to bude taky nějaký stopy. No, nebudu vám kecat, ale prostě je to špatnost a když tam jsou tři tyhle špatnosti, dostane vliv. Pokud náhodou dostane postava tři vlivy, tak potom může čarodějnice na ní udělat rituál a vy vlastně prohrajete, pokud hrajete za lovce. To je jenom takový, abyste věděli. No a tady samozřejmě máme další počítadlo. Jinak je tu možnost vlastně koupit i žetony místo počítadla, tak můžete mít žetony vlastně té vaší měny. A to bohužel nemáme, to jsme zatím nesehnali, protože to bylo všude vyprodané. Ale abych řekl pravdu, docela se mi líbí tyhle ty počítadla. Jasně, je mnohem přehlednější, když vidíte třeba 6-7 žetonů a víte, OK, takže má nás 6-7 karet, ale tohle počítadlo se mi líbí, líbí se mi ten art, takže asi zatím to necháme takhle. No a teď už vlastně k insertu samotnému, jak vlastně funguje. Takže vy, když si pořídíte kacíře, tak máte vlastně 50 karet pro čarodějnici a 50 karet pro lovce. To je vlastně jeden ten balíček. My samozřejmě máme tady ten balíček přímo v jeden přihrádce. Takže když vezmeme třeba ten spodní, tak tady máme 50 karet čarodějnice. A vy se teď můžete rozhodnout, jestli tam dáte třeba 50 karet ze základní hry, nebo jestli tam dáte 50 karet z expanze za palisádami, protože tam jich je taky 50. Nebo jestli si namixujete vlastní balíček a budete mít už připravený v téhle přihrádce jedna vlastní balíček. Jo, takže tady jsou takhle dvě přihrádky, kde prostě můžete mít buď třeba základ, a v té druhé přihrádce, kterou vám taky ukážeme, tak prostě můžete mít vaše karty už nějak složený, který si vy poskládáte. Protože v kacířovi, tak když si koupíte ty další expanze a tak, tak může se vám vlastně otevřet takový deck building a můžete si tam brát karty, které chcete. V návodu vám to samozřejmě poradí, jak na to. A díky těmhle těm přihrádkám, tak vlastně jenom čapnete jednu přihrádku, řeknete si, OK, hrajeme základní hru, vemu jedničku, nebo si vemete dvojku a tam už budou vaše seskládané karty. No, potom tady máme samozřejmě to samé pro lovce, jo, takže perfektně se tam vejdou, obalený, úplně bez problémů, všechno se tam narve, no a stejně tak dvojku pro lovce. Tak. Všechny karty najednou. No a potom tu jsou ještě takový malý přihrádky, kde jsou ty dřevěné žetunky. Tyhle ty dřevěné žetunky tak jsou samozřejmě opět z té exkluzivní edice a to jsou vlastně vaše tahy. Takže tady máte pomocníka za čarodějnici, to je ten ptáček, a dva tahy čarodějnice. A za lovce tak budeme mít to samý. Mimochodem tyhle ty žetunky tak jsou neuvěřitelně krásný. A hrozně se nám líbí a to je hlavně taky další důvod, proč jsme si tu deluxe část pořídili. No a tady máte samozřejmě tři žetony lovce. Takže tohle se tam vždycky takhle naloží a máte připraveno. Tak, jinak tady ten zbytek, asi to uděláme tak, že prostě vám hlavně ukážeme tenhle ten insert a když tak potom uděláme ještě nějaký video ze hry. No a tady na levé straně ještě dole, tak je jedna přihrádka. A sem tak si vlastně můžete dát právě ty žetony vlivu. Kdybyste měli tu deluxe edici, tak si tam naházíte všechny ty žetunky
a můžete tady mít vlastně rovnou to poskládané. Samozřejmě u Hermana tak si můžete objednat buď deluxe verzi nebo standardní verzi a samozřejmě můžete si vybrat, jestli tady budete mít tyhle ty krabičky nebo jestli budete mít ty super mega exkluzivní pytlíky, protože když si koupíte ty žetony dřevěn, tak tam jsou ještě tři nádherné pytlíky, do kterých to můžete nandat. My už jsme si zvykli na tyhle ty krabičky, takže pytlíky čekají v jejich plastikovém hrobě a pomalu ale jistě čekají, až něco provedeme třeba s tím letím, třeba na to šlápnem nebo tak a potom to budeme muset vyměnit zase za pytlíky. No, potom tady máme obří plato, který vám právě teď ukážeme. Samozřejmě, že ho budeme brát jenom za ty plastikové části a nebudeme ho brát za karty, protože je to praktičtější. No a tady máme vyskládané úplně všechny karty. Samozřejmě jsou tu přihrádky, takže já mám třeba vepředu stejně jako to má Martin v jeho videu o tomhle insetu, tak vepředu mám prostě ty scénáře, postavy a potom vlastně všechny ty vesničany další a pak tady mám dalších 50 karet pro lovce a 50 karet pro čarodějnici. Takže vy vlastně můžete mít, když koupíte úplně všechno, tak můžete mít 150 karet pro lovce i pro čarodějnici. Jo, plus samozřejmě hromada scénářů, hromada vesničanů a tak dále a tak dále. Tak a finální část tohoto úžasného insertu, tak jsou samozřejmě tyhle ty, je tahle ta krabička na žetony zkázy. Takže se na něj podíváme. Samozřejmě zase máme tady ty dřevěn. Teď uvidíme, jestli se Segra do toho dostane. Dostal se do toho. Samozřejmě máme zase ty dřevěn a vypadají luxusně. Hrozně nás baví. Prostě ty dřevěn, pořiďte si to. To je hrozně důležitý, je to hrozně cute, ale jako jasně, jde to i s těma základníma hrát, ale ty dřevěn, oh my god, ty jsou prostě luxusní. No, každopádně, tohle by byl insert od Hermana na kacíře, doufám, že se vám líbil. My jsme uvažovali, že bychom vám třeba ukázali úplně všechny karty a ukázali bychom vám se vlastně v každém rozšíření a tak, ale už jenom tohleto samotné video se natáhlo na 13 minut, takže asi tady to ukončíme a pokud budete mít zájem, určitě nám napište, jestli chcete třeba vysvětlit, jak se tahle hra hraje, nebo případně, jestli chcete prostě vidět všechny ty karty. S největší pravděpodobností vám ukážeme všechny ty karty, protože já sám tak jsem chtěl vlastně si vybrat třeba nějakou tu expanzi, a nevěděl jsem, který karty jsou kde, vždycky tam bylo třeba ukázáno 6 karet nebo tak, takže my vám to asi potom ukážeme všechno najednou. Tak jo, tohle by bylo všechno ohledně insertu od Hermana, určitě koukněte na jeho stránky, má to tam luxusní, má tam skvělý inserty a děkujeme, je to krása. No a samozřejmě ještě jednou děkujeme Rexhram za zkázu Roanoke, je to skvělá hra, vřele doporučujeme pořídit. Pecka. Tak jo, to je od nás všechno, zatím se mějte a čus. Ahoj.